Zdravím všechny, dneska vám tady představuju funny momenty ze streamu s Želvou, Lispkem a nějakým fanouškem. Na tom streamu jsem sice nebyl, ale já to nebudu dál zdržovat, užijte si video. Tohle to spustím hned jak se mi načte. Dobrý, já doufám, že budeš alespoň trošku slyšet. Ne. Pomoc! By the way, na této stream mi vůbec nikdo nechodí, takže... Hej, máme tu jednu holku a to je nejvíce prostě OG ragdy. OK, čau, taky, OK, just je na streamu, let's go. Čau, exotiku, OK, připojil se nám tu exotik. Mi tady přijde Mr. Baggy Kimono, to je jeden můj kámoš, tak já se asi kisnu. Že když si to někdo koupí, jestli si to chci koupit navždy, nebo to je jenom jako hotel, ale jako, že si jenom prostě, že budeš tam Kdyby si chtěla, tak máme s Lispkem a ještě jedním mým kamarádem nový kanál Lil's Fish Production, Lil's Fish Team, tak nám tam můžeš dát odběr. This is the place we used to love. A exotiku, cože, viděla jsem N-word? Ban? když mě We used to love. No, this is the place we are dreaming of. All simple things. Where have you gone? Exotik by se měl jít kisnout. Tady ne exotiku. Tady exotiku neměl, to byla jen špatná sranda. Humor. Pokud se půjdeš kisnout, tak mi zmizí ze streamu jeden člověk. OK, mě něco napadlo, hej, uděláme video na Lil's Fish Channel, svatba s tebou, svatba s Joynixem, vy dva se s Joynixem vezmete. Holka je nějaká divná. Hafo, chci jí mít nahoře bez. OK, tím, že se tady ragdy úplně sám a je tu Lispko ze mnou, tak jdeme udělat event a bude to extrém. Pokud to pokazíš, tak dostaneš ban. Ms ragdy. A pokud to budeš dobře skákat, tak to bude dobrý. Kisni se. Kisni se. To si tam nemá sekeru, což nemá, má meč. Jo, aha, no. 2 hours later. Co dáváte vzduchu? Nemůže, ale máš pink, no, mám ten pink tak laškuje. 10 hours later. Dobrý, takže Ragdy vyhrál. Takže dámy a pánové, doufám, že jste si tento stream užili. Ne. No a u dalšího streamu se zase vidíme. Děkujeme Ragdymu za šaškování a čau. Takže toto je konec videa, doufám, že jste se ho užili a čau.